Ve spolupráci s jezdeckým klubem Kolovrat jsme začátkem října připravili několik tréninkových ukázek Francesky Kolovrat Krakovské s polským jezdcem a trenérem Andrzejem Lemanským. Ten je členem polského reprezentačního A týmu, medailista z mistrovství Polska, člen polského týmu na mistrovství Evropy i světa a startoval také na FEI Nations Cupu. Na národních závodech reprezentuje jezdecký sportovní klub Jantar Strykov. Francesca Kolovrat Krakovská však trénuje současně také s českým jezdcem a trenérem Davidem Fialkou. Proto jsme oba dva na úvod naší tréninkové minisérie požádali o krátký komentář ke spolupráci s touto mladou nadějnou jezdkyní. Trénujeme od počátku tego roku, začalem přijíždět v druhém měsíci, to je február, tak u vás. Nebylo ještě Davida, který pracuje obecně na co dzień. Z Franceską był inny trener. Poproszono mnie o konsultacje, które odbywają się mniej więcej raz na miesiąc, raz na 6 tygodni. Myślę, że to był odpowiedni moment, żeby pokazać Francesce troszkę inną drogę trenowania. Konie, na których siedzi obecnie, są bardzo dobre. Zrobiliśmy małą selekcję. Dwa konie zostały sprzedane, które właściwie na tym etapie już nie są jej potrzebne. Zostały zakupione dwa nowe konie w Holandii w czasie wakacji. Francesca dopiero zaczyna startować tymi końmi. Mam nadzieję, że plany, które mamy na przyszły rok, a jest to kwalifikacja na Mistrzostwa Europy Juniorów i udział w Mistrzostwach Europy Juniorów, uda się nam zrealizować. Jeden z tych koni zakupionych w tym roku właściwie no, ma cel taki, żeby Francesca wystartowała w Arezzo w Mistrzostwach Europy. W Radimowicach působím od začátku března, kdy jsem nastoupil ze stáje Mustang. Okamžitě po příchodu jsme odjeli na túru do Španělska vlastně, kde jsme absolvovali 3 týdenní závody v Olivěnově. Jako trenér mám velkou výhodu, že Francesca je velmi talentovaná jezdkyně a s přehledem, s rutinou a samozřejmě má výhodu i velmi dobrých koní. Já se snažím dbát na to, aby koně fungovaly drezurně, aby poslouchaly, aby byly přiježděné. To je v podstatě teďka v nynějším pojetí parkour je to důležitá věc, aby koně uměli poslouchat, aby byly přiježděné, aby se dalo prodloužit, zkrátit. Takže největší důraz kladu na drezurní přípravu všech koní. V tréninzích s Francescou se snažím dbat na to, aby Francesca jezdila pořád v jednom rytmu, aby neměnila rytmus, aby si nerozjížděla ke skokům, aby netahala. Po případě upravujeme takové drobné nedostatky jako loket od těla nebo holeň, která letí moc za podbříšník, nebo tělo jde na odskoku moc brzo dopředu. Spíš je to věc, která se omila pořád dokola a potom samozřejmě jedná se o to, že každý trénink je jiný. Snažíme se to dělat prostě tak, aby v každém parkouru, který postavíme, aby byly co nejčastější změny svalových skoků, počet svalových skoků v distancích. Koně, které závodili pravidelně celou sezonu, už nepotřebují tak silný trénink, co se týče parkouru. Nicméně budeme dbát pořád na drezurní přípravu a zaměříme se na to, že když na parkouru byla chyba v nějaké kombinaci nebo na soloskoku, tak tohle spíš opravit, takové věci podle těch závodů. Podíváme se na video, uděláme nějakou analýzu a podle toho pracujeme s každým koněm individuálně, prostě jak vlastně ten kůň na posledních závodech skákal nebo co byl za problém.